Ahoj a vítám vás u dalšího videa, jste na kanálu CZE, já se jmenuji Getfire a dnes si spolu zhrajeme Pixelmony. No, to spolu vemte v fózovkách, já si budu hrát a vy se budete jenom sedět a čumět. Od minulého dílu se něco stalo, něco ne, všechno se dozvíte v průběhu dílu. Nejdřív si ukážeme, co jsem chytil v minulém díle a co jsem chytil v offscreenu. Moc toho není, ale minule jsme chytili tyto dva Pokémony a já jsem si chytil tyto dva Pokémony. Takže já si zatím hodím tady Pempio a hodím tady v 4 pryč, abych je mohl ukázat všechny najednou. On to nefunguje přes shift. Jo, nevadí. Tak, Donatella už máme dlouho, takže na první slot si hodím Ratatu. Jak vidíte, taková malá bestie. Vyvine se z ní Eps. Takže ji tady hned renameneme na Pepsilona. Dále tu máme Spirova. Ne, Pidgeot, sorry, já jsem se přehlídl, sorry lidi. Pidgeot, který vypadá dobře. I Pidgeot, tady předělali všechny tři ty evoluce, tuším trochu. A už jsou fajn, má level 3, ale dá mi docela zabrat. A hlavně nedá se chytit, protože on rychle utíká. A ještě navíc polítává, nebo jako tak lítá lehce nad zemí, tak... Tak to no. Tady mám malýho ptáka. Pak tady mám Delibirda. Který sice vypadá úplně skvěle. Kdo by nevěděl, co je zač, tak to je takový pokémoní Santa, on rozdává dárky. Ale problém je, že jediný útok, který umí, tak je prezent. Škoda no. Ale jako jinak je to fajn, on tady nebyl. Přidali ho až někdy v updateu. Teďka pas na nějaký určitě blbý číslo. Takže radši ne, myslím tři něco. Radši fakt nebudu nic říkat. A pak tu máme Síla, kterého jsme viděli už. Ten není předělaný, ale mohli by ho konečně taky s ním něco udělat. Ale toho jsem měl už v předchozí sérii. Toho prostě přejmenuju na Robeho. Kdo by nevěděl, co je Robe, sakra, tak použijte překládač Google, no vám to určitě něco najde. Robe, Donatello, no výborně. Teď si trochu udělám místo. Ratatu tady nechám tady Delibirda. Robeho prysnou, nebo... Nechám tady tebe. Vezmu Miltank, tebe dám pryč, pomenu, jo, Magikarpa musím mít, tak ty půjdeš pryč a ty půjdeš místo něj, tohle, hned vám vysvětlím důvod mého konání, mám tady, no, složení týmu takový nic moc, Penpy, toho ještě mu vymyslím v průběhu dílu nějaké pojmenování, je to takový slon jak Eps, já bych měl toho Epsu přestat pomlouvat. A nejdřív si uděláme Pokédex. Já vím, že jsem ho dělal v minulý sérii, ale to nevadí, protože to nevadí prostě. Už mi chybí jen málo věcí, co ještě se dá vycraftit v tomto módu. A ani nevím, jestli je budu craftit, protože už jsem všechny z nich dělal dřív. Ale možná v příštím díle, jako abych měl co dělat. Tak, již já jsem si asi nevzal barvivo. Jsem ocas. Chci barvivo. Jsem si to tam všechno hezky nachystal. Tak, třetí pokus, tady už se to povede. Redstone. 4 železa. Perfektně, Pokédex. Máme další achievement. Pokédex funguje tak, rozkliknete, tady se vám ukážou Pokémony, které znáte. Buď se vám ukážou tady v Pokédexu, nebo když je potkáte, tak je můžete vyfotit a sdílet na Instagramu. To je docela jedno. Funguje to úplně stejně. A? Ko? Ty vole, to je nějaký velký tady, ne? To musí ho upravit. Jo, tady si můžete o něm něco přečíst, pokud umíte anglicky, já bych vám ho mohl přeložit, ale zrovna se mi nechce a navíc anglicky tak dobře neumím. Ale přeložil bych si to. Teď půjdeme tam.
Jak vidíte, tady už na něm podlítávají nějaký srdíčka, ale to je úplně jedno, slimák vidle. Důležitá je tahle ta věc. Je tady vejco. Takže já dám claim egg a mám vejco v inventáři. Oh yeah. A teď ho musím u sebe nosit, aby se vyvinulo. Počkat, teď tady mám jako víc. Teď tady mám kolik jich chci. Počkej, jak já si vezmu. Můžu vejce nechat tady? Můžu. A budu čorka. Nekonečný zdroj vajec. Večer si uvaříme Pokémona. Hoho. Hoho. Jo? A další už tady není. Jo, tak oni za tu dobu stihli vyprodukovat dvě vejce. No, tak budeme potom se snažit, aby se nám vejce... vejce vylíhlo. Jo, když máte na prvním slotu, ne, tak je to rozbitý. Já jsem nechal první slot volný, že jo? Jo. To nevadí, tak to je pořád broken. Co jsem chtěl ještě udělat? Chtěl bych si udělat boty, jenže na ty potřebuju pírka a hlavně potřebuju kůži, takže to bude taky úkolem dílu. No a teď se vydáme někam něco počorovat. Je noc, to se mi moc nelíbí. Takže to schrubnu tady. No vidíte to, jak se rozmnožili vidle se slimákem. Jo. Tady mám tu jednu točku pro štěstí, kdybych se náhodou ztratil. Další úkolem dne je vytrénovat Magikarpa. Já jsem se kontroloval, jestli se to nespravilo tím, že jsem se vyspal. Oh. Oh. Magikarp. Pěkně, kámo, pěkně, pěkně, pojď to dáš spermfrodit. Sperm, pojďte, hepněte to všichni. Teďka budete se jít u těch televizí a řvát spermfrodit. Je to tam. Magnet bomb. Power 60, no. Tak kudej si to nemá. OK, tak se tam super... No, Rotten Flash, to je výborný, ale tady se zase jinak získat nedá, no. Tak to mě může jako těšit. Hej, já to mám bugnutý všechno. Mě ten Magikarp nezískává levely. Magikarp. Magikarp. Jo, tak já myslím, že už to snad bude v pohodě. Pokud ne, tak asi už ten mod vyhodím z okna, protože fakt jako sice hrozně hezký, že tady přidělali vyžení některým Pokémonům, až se ta hra seká a ještě s tím jsou takovýhle problémy, že se mi nezvyšují levely, tak to fakt ne. To by mi mohli lízat vejce. Tady Golbec si myslím nezapočítal, že jsem ho zabil, ale tak to je jedno. Dál co jsem chtěl říct, mě to úplně přerušilo. Hej kámo, tak tebe ne. Starly 12, že bych si ji chytil. A já jdeme chytit Starly. Tak, a použijeme na tebe. Třeba kvikval, ty budeš určitě rychlá. Tady někde něco umírá, to je škoda. Kolik má ten Pidgeotto level? No, tak to zvládneme. Shunga Karpe, pojď. Ta tráva to je úplně na nic, ono se to o ní odráží, ti Pokémoni. No, konečně, děkuju. Co děláš? Jsi blbec. Magikarp. Kaj. Magikarp. Jej! Hoši, chystejte do bylovku. Trefil jsem tady. Hej, tak ty už si děláš srandu, ne? Ty... Nikam nepůjdeš, já tě... Magikarp. To by se slíbil, že tě zabiju. Magikarp. Magnemite. Magnemite.
Dávám mu poslední pokus pod... Tak, Pidgeotto, Jetfire, 1-0. Dnes mu to vítězství nechám, příště bych ho zabil. Já chci ale vyvinout toho, her nice. Třeba něco relativně silného. Hodil by se mi ohnivý Pokémon. No, je tady sice láva, ale ohnivý Pokémon to není. Wow, ani se mi to nějak nelaguje. Tak teď jsem to zařekl. Dál něco řeknu o Vizu. V poslední době jste viděli hrozně moc Pokémonů. Doufám, že se to snad v blízké době změní. Protože už konečně se natočíme nějaký lolko, taky společně s Epsem. A ono nám úplně se docela dost sekalo jako při Urfu. Ale to se sekalo víc lidem na celém serveru. No, tak tady se mi to laguje. To je výborný. Ty budeš mi nízký level 10, no pojď. Oh, you are a trainer. Two? Let's train our each other's Pokémon. Come mate. Let's hack this. Tak pojďme tam Pampy. Který vůbec nic, jako on je hrozně jako fajn, ale moc toho neumí. Teď Donatello pojď. Mně se vůbec nelíbí, jak je to ten Donatel, ten War Turtle tak velký, protože mně to prostě přijde takový divný. Podle mě by ti Pokémoni měli mít danou nějakou velikost každý svou. A tu by měli mít prostě. Podle mě to k ničemu, když máte třeba, nevím, malýho Charizarda, to je petrapný prostě, chápete to? Když máte nějakého velkého tady Starly. Ano, moji Pokémoni jsou ti lepší než ti tvoji. Pochopil jsi to správně, brácho. Kam teď? Lezeme na kopeček. Asi ano. To je další trenér, ale ten je podle mě silnější. Shame on you! Ten má ale, ten má myslím si ohnivý. A to by 27. Tak to asi nebudu riskovat, kluci. Vzhledem tomu, že ani jeden z mých Pokémon 27. nemá. Prosím, přestaň se lagovat, prosím. A já pozbírám tamhle ty šunkakarpy, který tam ležijou tak osamoceně. Jsem chtěl šunkakarpa vyvinout. Docela jako. Magikarp. Ceckařko, pojď. No, ceckařka je docela fajn, ona dává bomby tím stampem. Magikarp. A ještě docela často flinchne, což se mi líbí. Opět jak dva keksy. Magikarp. Teď se všude načítají okolo Chunky, takže je to takový trochu jako film z 40. let, to byly takový ty filmy úplně za první byly černobílý a za druhý jste mohli dopředu předpokládat, jo. Co se zrovna děje? Já vím, že teď to asi nechápete, ale moje myšlenky ubírají správný směr. Víš, a co mohl zabít tím Magikarpem? No vlastně nemá stejko. No akorát splash. No vidíte to. Takže lidi. Já ještě trochu vytrénu, nebo asi ne, asi to nechám až na příští díl zase. No, já nevím. Že bych trochu teď vytrénoval ještě Magikarpa v offscreenu.
No každopádně ne v této oblasti, tady už to musím ukončit, protože jinak by vám z toho praskl počítač, jak se to seká. Co jsem vám chtěl ještě říct, k čemu jsem se chtěl dostat, tady si vstoupil do dírky. Řekl jsem, že si vstoupil do dírky. Mně to bez natáčení jede docela, nebo jako ne docela, ale jede to s menším amalgama, tady je to opravdu horší, tak se podíváme na sluníčko. Teďka budu dělat takové, že se mi to seká, což jako rozhodně dělám. A začal se stavět stadion, který ukážu v příštím díle. Tam nám pobíhá další Don Fan. Tvejce, když já nemůžu teďka natáčet jako... Ne, můžu. Já si vejce hodím, do toho, do počítače. A bude to, protože aby se mi nevyvinulo, víte co? Jo, já si vejce hodím do počítače. No, začal se stavět stadion, ukážu vám ho až v příštím díle, snad nějaký pokrok. A taky se vás chci zeptat, jestli si myslíte, že má cenu ještě v této sérii pokračovat. Já už jsem toho tady ukázal docela dost, co jsem chtěl ukázat. Nechci, aby to bylo úplně jak uměle natahovaný, chci, aby to mělo sledovanost. U minulého dílu byly ohlasy docela dobré. Za což vám samozřejmě děkuju. A taky tak, no. Takže se vás chci ptát, jestli si myslíte, že bych chtěl pokračovat, ukázat třeba ještě znovu, jak se kraftí fosil mašiny, fosil kliny, potom cloning machine, problém je, že já nemám pořád diamanty a už vůbec ne emeraldy. Tak na to bych se vás chtěl zeptat. Samozřejmě ještě ukážu ten stadion, ještě jeden díl určitě bude. To chci taky ukázat, že vyvíjen toho Šunka Karpa. Taky snad v příštím díle, já to do příštího dílu všechno potrénu, aby to mělo normální levely, je těsně před evolucí. No, na telo bude mít level 35, Šunka Karp nějakých 20, 20 myslím. Vajíčko se taky za příště vyvine, abychom to viděli, jak se líhne. A myslím si, že to bude to. Hezky, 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 žádný logi. Stačilo tam chvíli posát, tak Pampio zabiju. A teď mi skočil do řeči a úplně už nevím, co mám říkat. On zabije sám. Jo, kuže, výborně, to se hodí. Ty boty chci vycraftit, ale bohužel nepotkávám na to dobrý Pokémon. Tamhle svítí lava. Snorlax. Jestli má normální level, tak jdem do něj. Ale... Ty věci? Šako, ty vole. Magikarp, Magikarp. Ty věci, které jsem říkal, tak samozřejmě na ně napište nějakou odpověď. Jen tak pro zajímavost, minule se tam nějaký borec vám tomu, že jsem to video vydal, že jsem to natáčel před Velikonocem a vydal jsem to asi o dva týdny později. To bylo tím, že opravdu ten YouTube to měl podělaný a navíc jsme měli vytvořený s Epsem harmonogram toho. No, tak teďka myslím, spí. Že jsme měli vytvořený harmonogram toho, jak budeme vydávat videa. Že jsme měli vymyšlený, že on vydá jedno, já jedno a vždycky po dvou dnech. A já jsem si to chtěl dát ještě banished. No, tak vidím, že tohle nebyl úplně nejšťastnější nápad. Tohle opravdu nebyl nejšťastnější nápad. Hezky. Seckařka dobrý. Mew. Teď nemůžu utýst, to je pěkný jajzl. Hej, kdyby ho teďka upišlala a já ho chytil, tak já bych se tak zasmál. Mew. Co to používá za blbosti? Mew. Lol, lik na ní nemá efekt. Pojď, Miltank, pojď. Pojď, Miltank, pojď. Myslím, tak si úplně v prdeli. Lol.
Ne, já už nemám to. Ne, to není byte, to je byte. Já úplně se teďka nejvíc soustředím, kdyby jsme ho chytli, víte, jaká by to byla prostě ultra. No tak nějak zkusím pokebal. Myslím, že tady mám nějaký heavy ball. Ten je na těžký klády. Ale ten fungovat nebude, protože tady ty specializované jsou docela máčky nejlepší. Prostě normální ultra ball. No tam už ho vidím. Tak zkusím ještě jeden ultra ball, já jich moc nemám. Já moc nemám ultraballu, protože mi dochází železo. Nic kluci, jdem takhle. On umí snor, který nemůže použít, protože nespí. Umí lik, který na mě nepůsobí. Umí blok, který už na mě použil 6x, ale ten nedává damage. A umí yawn, který mě uspí, takže on mi nic nemůže udělat prostě. Já se ještě trochu pižlám a pak to snad chytím. No a teď budu ještě si trochu pochrupkám. Já ten díl protáhnu tak moc. Já nevím, tak já použiju ještě teďka další ultrabal. Mám jenom už 3, takže se musím snažit. Pokud bych ho chytil, to by bylo úplně... To je epický. Puch, puch. Repeat ball, ten je na dlouhý fighty. Já tam vyházím tady ty slabý. Třeba to bude mít nějaký účinek. Tak ne. Já jsem říkal, že tady ty ostatní jsou docela napřed. Nest ball. To mi nepomůže. Já jsem ho chytil do Great Ballu. Tak v příští díle se ukážeme z Lexe. Děkuji vám za zhlédnutí. Doufám, že se vám díl líbil. Pokud ano, dejte nějaký like nebo něco takového. Ten fight tady na konci dílu, za ten si to... Tady, ceckařka si to zaslouží, pojďme se na ní podívat, naše hrdinka. Ceckařka, pojďte, všichni ji zatleskáme. No, ty vole. To je výborný. Děkuji vám, že jste se podívali na tenhle díl. Napište mi ty odpovědi na ty věci, které jsem chtěl. Na Pixelmon je docela dobrá odezva. No. No a přesně tak. Tak vám děkuji za zhlédnutí a ahoj.